vždycky zařu já. Ještě jednou. No nezve. Nezve. No to jsem tvůj žák, jinak byl hamba fackoval. A o prázdninách má. A o prázdninách má, už jsme zase skurvili. Tak pojď ještě. Já to skurvím. Ze začátku pozor. A... Nerzvi tak hrozně, to se člověk lekne a hned zapomene tak. Tak pozor a... Můžeš to říct tady do pléna taky. Kurva, není to moc poznámek. Mnoho režisérů, tady třeba smrt. Já nejsem. Ano. Ano, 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 rozumím, ne, rozumím. Ne, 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 pane, ještě, až řekne akce, počkej. A... akce. Hoši. Toufar to bere a ne, že na to sere. Dobře, Pavle, tak ještě jednou ne, že na to sere, to snad pobavil. Tady kamera. Pavle, co potřebuješ? Ne, nic, já si to jenom takhle odmávnu. No. Jenom, aby si zvedekl, bude výstřel. Ježí, to je jediný, co vím. Je 15 řekli. Když to je skutečný opravdický herec, no. No to si můžeš takhle píchnout. Spíš strašák do zelí, ne? Bác. To není žádná dekorace, to je opravdický herec. No, spíš strašák do zelí, pane profesore. Ale ježišmarja. Bác. Víš, co známe, ne? Taky strašák do zelí, hrdost. Akce. No víš, chlapče, na divokém západě Lupav... To víš, chlape, na divokém západě nemůžeš... Pojďme zpátky. Poukni raj. No to bylo jinak, on byl potopený a proto já na to čekal, no. A on byl, my jsme na začátku, aby tam nemusel být celou tu dobu.